požadavky, tak jak jsme je formulovali na tiskové konferenci 7. února, a nebo tak dělám, že to dělám právě kvůli nim, protože jsem jedno... A to je ta krásná země, bratia Slováci ožijú. Děkujeme! ...ku smrcení a podřezání žen a dětí České... ...že už nenechají hyeny dále rozkrádat jejich vlastní zem! Českou republiku, za mír a za budoucnost našich dětí a... A za to vám slibuji, že společně s našimi přáteli z odborů uděláme vše, co je v našich silách, aby tahle vláda národní katastrofy Petra Fialy co nejdříve skončila! A naše země se jmenuje Česká republika. A pokud... Já už se jich nebojím, já jsem hrdý občan České republiky a já už mlčet nebudu ani vteřinu!